Davide, co ten knírek? Dost dobrý. Co na to říká manželka? Líbí se jí to? No, nelíbí vůbec. Už odpočítává dny. Teď dneska mi říkala, že ty už aby byl pátek, aby se zvoholil. No. Takže to úplně nesklidilo jako radost doma, ale já už jsem to chtěl x let dozadu prostě udělat. Tohle je můj premiérový rok a teďka, jak přišel na Spartu Ondra Najman, tak ten to drží pravidelně každý rok a letos jsem řekl prostě, hele, i za cenu toho, že budu mít prostě doma peklo, tak jdu do toho s tebou, kamaráde.